věc, a to je to, že to určitě ještě nejste, ale možná někdy budete. Co je však nejdůležitější, my se s váma dneska trénujeme. Doufám, že vám tak. Dneska už trénink končíme. Jsme už 90 minut pracovali, ale my musíme udělat pořád nějakou jednu důležitou věc. Dneska večer po tom programu, který jste si připravili, někteří z vás už odjíždí domů. Denis, Ondra, Max. Kde je Max? Tady Max. A ještě Jakub. Tomáš ještě. A Tomáš odjíždí zítra. Tak, 4 z vás a Jéňa, který jde na pokoji, protože je mu špatně, tak už tady zítra nebudete. Tak já si myslím, že bychom se s klukama mohli hezky rozloučit, co vy na to? No, a umíte jít? Jo, já umím slova. Tak pojďme. No jasně, tak to zkuste. My No. dva, jsem v první rozlište. řadě. Předvolává jenom Tak jeden. proti kameře, jo? Vláďo je dobrý.